Jenom prostě jako máhne a uhádne. Ty jsi to zkoušel všelky, no tak to preto. Ale jete svoj, to už napadne, jete svoj. Nevím tě ukázat úplně presně prstom. Ale ty to kejvne šlo, jej a průvě, že to se mi to bude hrát. Viděl jsi někdy takovou Igorovou reakci? Ne. Takže pro tebe jsou těžký tyhle ty. Tyhle lehký věci jsou těžký. No, ta pája byla třeba stylo. Cože bude? Stylo? Stylo, stylo. Budeš fakt strom nebo stylo? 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 No počkejte, pojďte si dát hru, a to by jsem tě byl velmi rád, kdybyste si mě zahrali, protože byla velká chyba, kdyby jsme tento pěkný den si mě zahrali, která se jmenuje Nespokojný režisér. A on se budu hrát. A já bych sám rád, Ondro, kdyby si tým Nespokojný režisér, to byl ty. Ale pozor, my si teraz musíme vymyslet, čo by to malo být. A mě by se celkom páčilo, kdybyste byli vlastně, buď teda robili nějaký taký reklamní spot, alebo teda nějaké divadelné představení vianočného typu, hej, nech to je. A čo by se tam mohli dať? Mohli by se tam troch králov nezahrát, to by bylo zlé, ale jedného krála, panu Máriu a Ježiška, kdyby jste si zahrali možno. A celé vám páni, panu Máriu už máme? A že tu urobili tento krátký biblický príbeh, samozrejme v režii erudovaného režiséra, ktorému sa to asi na niekoľkokrát úplne nebude páčiť a pomení to, koľkokrát bude chcieť, podľa vlastných režijných predstav. No a vy sa premeníte teda na tieto tri osobky, alebo môžeme to aj zmeniť, nemusia to byť tieto, ak chcete, ale... Aké to sú tri osobky? Ja som chcel, že jeden z kráľov, že dvaja sa niekde strátili po ceste, hej, a Ježiško a Panna Mária, ale môže to byť aj Jozef, jak chcete, neviem, nejaký ten... Alebo môže to byť sused a Panna Mária. Sused. Nemůžu já bydlit, vole, někde, vole, jako v baráku, to mám souseda? Ne, no takže ty prídeš jako jeden z králov, já říkám, pane kamaráde, jako jeden z králov prídeš, že prepačte, nevíte, kde to bývá Panna Mária, víš, on to ne? No já vím, kdo musel být přece soused, pane Marie, ne? Jako Bůh, ne? Bůh? Já si myslím, že vejtanec. Když to s ním měla, tak... Aby jsi to pan Majer, ale... Ty jsi pan Majer. Já jsem pan Majer. Jestli jsme pan Majer. Já jsem na zahradě. Pana Marie je na zahradě, jo. Já se pochovává rajčata, ty jo. Já myslím, že by byl nějakou hry, ale jak se... Počúvate, ale poďme si povedať, čo to bude. Bude to televízny spot, alebo bude to divadelné predstavenie na námestie určené, alebo niečo takéto? Čiže bude aj reklamu na Vánoce? No nie je taký reklamný spot na konci, ktorého môže byť, a kúpte si na www.mol.cz. A niečo také to, hej? Je úplne debilné, tak jak to zvykne byť, no. Jo, takhle. No, že by ako... Že reklamu... Ježišik by kupoval... Na MOL.cz, no. Jo, kde by se ti Ježišku by doporučovalo? Koskve si porovný kluku. Samozrejme, keby to mal nejaký možno aj spevavý happy end, alebo niekto, ale to nechám na pána režiséra, to je veľa režim, samozrejme. Čiže, odklad bez režimu, ja som len dal také akože... A co to je teda reklama? Co? A co to je reklama? A jsem ja? Nemusí to byť, akože je to na vás. A to jenom režíruju. Já to nenapsal. Takže je to reklama teda, máte postava má na něco. A to uvidíme, možno to vznikne z toho. No, tak jo, tak pojďte. OK, nech sa páči, čiže začína sa hra, ktorá sa zmenuje Nespokojný režisér. Začíname teď. Ježíšku, podívej. Padá hvězda. Pardon, stop, moment. Chceš udělat tu pozici, v jaký jsi je? Hele, je to reklama, já bych potřeboval, aby to bylo jako pozitivní. Já se nesmím bát, že ty mu chceš ty prsty někam. Pokaž mu jí.
potažmo jí matce. Ty už jsi matka? To je, ty jsi jeho matka, už chápu. Tak se k němu chovej jako matka. A ty prosím tě, ty přišli. Tam dělám sobě. Prosím? Co? Nerozuměl také ani slovo. No nic, už tam, jako jsem si učil toho Ježíška. A ty jsi taky chtěl hrát Ježíška. Ježíš, ale nic se nic neděje, je to reklama, jen můžeš, no pojďte ho hrát oba. To já jak budu vypadat po končaté. Myslím si, že furt líbí až takhle. No. Takže pojďme, je to o tom, že jí se na... Ano, je to totiž o tom, že ta firma nabízí dvakrát tolik, jo, za jednu cenu. To znamená, že v tobě se narodili dva Ježíšky. Co? Chceš být nestarší? No, asi jo, jako nemá respekt. Tak dobře, takže venku si hrajou dva Ježíšci, aha. No. A pana Maria na dvorku, no. Pardon, skrnujete sníh nebo skrnujete? Já jsem jako takhle přihrával můj čas. Jsem taky myslel, že Ježíšek, jako na, Ježíšek jezdí na koni, že on se má nebo si jako uší draky, nebo si jako lokomotivy, jako... Na uší draky, myslíš? No, nevím, nevím, jako jsem si myslel, jako, že je to... Uší draky. Je to možný? Tak pouštějte draky, jo? Dobrý. Tak pana Maria, no? Tak pouštějte draky. Kluci, přestaňte pouštět draky. Padá hvězda, je čas pojímu. Hele, je to reklama, pojďme, to musí být spik. Tak pojďme, že oni pouštějí draky a ty už je kojíš. Pojďme. To stačí, no tak kojíme. Za to hodný. Můžeš prosím, hele, vím, ale to je moc. Musí to být kratší. No. Tak jako, musí, až, nebo musí mít ty prsy stejně dlouhé. Ty máš ten prsty na zvědlí, takhle k sobě, no. Tak. Takže rybu nekujeme, ale dnes je namlítal. Tak už jsi nakojený, tak jenom od krkávy. No. Ten starší odkrkává, ten mladší odkrojí. A teď si ale to reklamní sdělení. No vše. Jsem dala běhat, tak vám tvrdí. Ale Maxu, to jsou tak nevolá. Pojďme, co se snaží? Ty vole, můžete tě snad zrušovat? Co se snažíme chtěli? Pojďme. No, snažíme se sdělit, že když si budete jako na Vánoce žehnat, ano, tak dostanete, když se zatočíte kolem štěstí, potom dostanete tu sekačku nebo tu pilku, kde tady. Hele, víš co, je, cená věc je i vědět, co se nesnaží. A to bylo to, co jste říkali. To rozhodně se nesnažíme sdělit. Snažíme se sdělit, že v naší firmě dostanete dvakrát tolik za jednu cenu. Jo? Tak jedeme, co je? Jak mi drží to prostě jako strašně loptá. Ale já si myslím, že s tímhle klient nebude spokojený. Tohle si myslím, že není dobře, no. Ne, pojďme, už jste oba nakojený, jo? Tak, no. A pojďme, honem, tak. Jak to jsem si krknul, no? Mňam, mňam. Máslo, to ti řeknu. Jako vždycky dobrý. Ale dobrý, to bude dvakrát. Dvakrát víc dobrý, to je dobrý. Dobrý, už jsme se někde.
někam dopracovali. To znamená, že je, to jsem si krknul, mámo, to bylo dobrý, ale dobrý, ty řekneš to reklamní sdělení, ale teď to musí mít štávu, prostě vánoční, jo? Pojďme dát po to nějakou budu vánoční. Mám toho vzítat, protože... Drž ho, kde chceš, je to tvoje máma. Je, to jsem si krknul. To jsou jich to já nejradši. Teda, to bylo dobrý. Dvakrát tolik šťávy, kluci, to je dobrý. Stop. Předtím to bylo dobrý, ty texty už to neměl. Já jsem to říkal stejně. Já jsem to říkal stejně, akorát si vám udržel za prdu, to není dobře. To nedělej. Ne, když jí budu držet za prdu, umí zavřený oči. Ukaž mi to. A máma? Hele, nebudeme dělat ani tohle, jo? Drž mámu za ruku. Já si myslím, že mám dnes... Já si myslím, že máma. Drž mámu za ruku. Tak, no a hudba. Je to se... Jak to se řekl, kurva? Já to bylo dobrý, mňam. Jako vždycky, mámo. A zpíváme. Já teď dělám reklamatnou autokaravanu. No ty jsi začal, autokaravanu. Ale je to takže počkej, takže je to jsem si krknul, je to bylo dobrý. Můžeš za mnou bez slučná. Můžeš mu tak natisknout ty ruce. A teď jenom to chce jako jasný sdělení. Hele, chlapi, jo? Já ti o tom našel bůh. Ne, tak jako může to být ten autokaravan potřebuje, že jo, ten takový ten tu kouli tam. No, jasně. Tak jako zadarmo autokaravanu dostaneš tu kouli. Takže autokaravan, autokaravan, já ti tam našroubuju, já ti žádám. No, to no, tak je nějaká jednu kouli, ty to se tahá za jednu kouli autokaravan. No, jeden. Je to jsem si krknul. Jo, to bylo dobrý, mňam. Autokaravan, autokaravan, zatahám tě za kouli. Jo, já ti ho tam dám. Autokaravan, autokaravan, jedna koule, dvě koule, tři koule. Autokaravan, 30 koulí. Ale pohyb prostě, tak ještě jednou, dobrý, posuňte se doprostřed, jo. Tři lidi, ty sedíš, no, a pak vyjedeš s těma autokaravanama a jenom pojedeš. Posuň se doprostřed! Tak. Tak, zapřáhněte se za matku, jo. Tak, no, a vyjedete, je, to jsem si krknul, jo. Tak, jeden. A potom chci pohyb. Ať jedou ty karavany, jo? A ať je vidět, jak drandí. Jo? A jeden. No. Je! To jsem si krknul. Je, to jsem si krknul! Jo, to bylo dobrý. Mňam, mňam, mňam. Autokaravan, autokaravan, uši navázat, uši navázat.